Jedná se o 3 objekty, které před 4 lety převzal Pardubický kraj. Díky jeho finanční pomoci se podařilo památku zachránit. Jedinou podmínkou, za které jsme ochotni převzít tento majetek, tak byl bezúplatný převod ze státu na Pardubický kraj. K tomu potom také došlo a my jsme využili evropských fondů k obnově celého objektu. Ale to odborná firma, která památkám rozumí a na tom díle to je vidět. Na Příhrádku můžete navštívit i zajímavou expozici. Vystaveny jsou zde například vzácné graduály. Je to český a následně pak latinský graduál. Jsou to nádherné velké knihy, na které se návštěvníci zcela výjimečně i spolu s ostatními tisky můžou podívat, protože takovéhle věci by se možná i neměly vůbec vystavovat, ale vyšli jsme krajské knihovně vstříc a zapůjčili jsme je. Na Příhrádku bude i čítárna. Sloužit bude jak pro kohokoliv, kdo půjde kolem, tak i pro pořádání autorských čtení nebo koncertů.